Nabitý týden s Alzatechem začíná již zítra. V pondělí se podíváme do historie. V seriálu o Alza muzeu na nás čeká slibovaná Amiga. V úterý se budeme bavit o externích harddiscích, vhodných pro Xbox One. Ve středu si zrecenzujeme nabušený herní počítač Alza Little Monster. Ve čtvrtek nás překvapí Vladimír open source konzolemi v pohodové debatě. A v pátek se připravte na další díl našeho seriálu o LEGO Mindstorms. Nezapomeňte nás odebírat na YouTube a Instagramu a olajkovat na Facebooku, ať vám nic neunikne.